ukážeme si rychlý indický kuře, protože na Silvestra to všichni známe, to jsou chlebíčky, to jsou jednohubky a je to strašná nuda každý rok. Takže letos trošku jinak, vezmeme kuře, tak naporcujeme si ho, stačí najít tu chrupavku. Nachystáme si indickou marinádu, potřebujeme jenom trošku strouhanky, pár kuliček hořčičného semínka. Co je důležitý, tak je tandoori masala. Takhle to vypadá. Výborný indický koření. Krásně voní. Kuře osolíme. Vymácháme ho v té marinádě. Tím akorát vyplníme čas, než se nám tady rozehřeje grill. Samozřejmě nedělám si iluze, že všichni máte doma grill nebo máme zahrady a terasy. Tohle kuře se dá úplně v pohodě udělat i v troubě. Akorát ji mějte pořádně rozpálenou, minimálně 220, určitě tomu dejte pořádný kotel. Tak, kuře nachystaný. Grill nám fajruje, šup tam s křídlama. V mezičase vyrobíme jednoduchou blue cheese omáčku. Blue cheese je jakýkoliv plísňový sejra, můžeme použít cokoliv vás napadne. Já jsem teda pro Roquefort, když jsou ty Vánoce, když je ten Silvester, tak proč se nedopřát. Trochu zakysaný smetany, trošku víc, možná majonézu. Kolik zakysaný, tolik majonézy, jo. Trošku soli, jeden stroužek česneku, zakápneme to octem. Na tohle se výborně hodí tyčový mixér. Zkontrolujeme kuře. Říkám, jo, je možný udělat to i v troubě, ale trouba fakt musí jet na max. Na max. Šup s tím do lednice, ono to malinko stuhne, pak se to bude líp jíst. Kuře radši udělat trošku víc než míň, nikdo nechce jíst syrový kuře. Sejrová omáčka. Vychlazená, stuhnutá. Jo, takhle to má vypadat, nesmí týct. Přidáme k tomu ještě trošku barbecue omáčky, nějakou dobrou. Na tom nešetřte, nějaký ochucený pseudo kečup by asi nefungoval úplně dobře, jo. Kuřátko je udělaný jedna báseň, nahážem to k tomu. Tak, nespalte se. Máme hotovo jednoduchý křídla na tandoori s blue cheese omáčkou, barbecue omáčkou. Já myslím, že na párty úplně výborný jídlo, úplně jiný než jednohubky a chlebíčky a tak dále, co všichni dlabeme na Silvestra. Tohle funguje úplně dobře. Labutí píseň, labutí píseň.